Nejkrásnější místo, které si navštívila v době pandemie? Tak určitě to je ostrov Mauritius v Indickém oceánu. Která země po tobě chtěla nejvíc potvrzení pro vstup do země? Nejpřísnější podmínky má určitě Kanada, takže při každém návratu do Kanady to bylo hodně formulářů, někdy karanténa a několik testů. Kde na světě ses nejlíp najedla? Každopádně v Itálii. Každý region má svoje speciality. V které zemi se cítíš jako doma? Moje druhá země, kde žije, je Kanada, takže určitě po Česku v Kanadě. Co by Češi měli na cestách omezit nebo naopak navýšit? Omezit určitě hlučnost a navýšit spropitné v restauracích a respektování kultury zemí, které navštěvují. Ve kterém státě ti šlo o život? Jednou jsme nouzově přistávali v Bolívii, tak asi tam. Co o tobě nikdo neví? Co mě nikdo neví, bych si ráda nechala pro sebe, takže o tom nebudeme asi hovořit. První myšlenka, co ti napadne, když ses dozvěděla o smrti Miroslava Zikmunda? Že je hrozná škoda, že už se nikdy nepotkáme osobně. Jaké země chceš navštívit v roce 2022? Ráda bych se vrátila na Island, do Afriky a do Mexika. Sleduješ politiku v Česku, co si myslíš o současné situaci? Tak politiku každopádně sleduji a myslím si, že by se mohlo začít třeba blízkat už na lepší časy. Tvůj poslední osobní úspěch? Asi ukončení závodu Ironman v Arizoně. Nejlepší parťák na cestování? Teď mám nového přítele, tak asi on. Čeho se na cestách nejvíc bojíš? Já se nebojím ničeho a řídím se heslem, že strach se má překonávat, takže asi nic. Bez čeho krom pasu nikam nejedeš? Bez mouhdvých dronů. Na co bys se zeptala ty mě? Pokud se během pandemie cestovala, která země se ti líbila nejvíce? Nejvíce se mi líbila Madeira, ale nejdál jsem byla v Thajsku. Market, máme už asi druhý rok pandemii koronaviru. Ty jsi obrovská cestovatelka a mě zajímá, jak ty si pandemii prožívala. Tak určitě pandemie všechny cestovatele zasáhla hrozným způsobem a nejdřív to začalo tím, že země přišly do lockdownu, že se nemohlo vyjíždět nikam, tak já jsem to řešila tím, že jsem cestovala vlastně okolo svého bydliště. Já žiju kousek od Toronta v Kanadě a cestovali jsme po Kanadě, hlavně po Ontáriu, tím, že jsme cestovali vozem nebo jsme si najmuli obytný dům a obytný vlastně vůz a jezdili jsme po provincii. A když se otevřely další provincie, tak se začalo lítat vlastně po Kanadě. A to trvalo zhruba asi těch prvních 7 měsíců, kdy se ze země nemohlo výjíždět. Řekni mi, přeci jenom v Kanadě žiješ 20, přes 20 let. Je tam něco, co jsi našla, co bylo naprosto, co ti vzalo dech? Je to hrozně zajímavá otázka, protože já vlastně během svého života cestuju po celém světě a přitom, že přestože v Kanadě žiju, tak jsem tu Kanadu nějak jako zanedbávala, takže díky tomu, že se stala pandemie, tak já jsem měla možnost vyjet vlastně na ten západ a objevit nádherný provincie, jako je Britská Kolumbie, Alberta a cestovat vlastně po horách a vidět krásná jezera a všechny tyhle ta místa a měla jsem během toho času té pandemie, těch prvních 6 měsíců vlastně na to hrozně času. Takže všechno tohleto západní pobřeží jsem si projela a hrozně moc jsem si to užila. Kdybych se teď rozhodla se tam rozjet, co bys mi doporučila, co bych měla vidět 100%? Tak určitě ty hory. Ty hory v Albertě a v Britské Kolumbii, tam je ledovec Vancouver Island, což je vlastně místo, kde se dají pozorovat divoká zvířata jako medvědi a spousta té krásné přírody tam je. Vím, že máš ráda velryby. Můžeš u toho Vancouveru spatřit ty velryby? Samozřejmě, tam je právě jedno místo okolo Vancouveru, kde hlavně kosatky a kerporáci se dají vidět během celého roku. A pořádá se tam spousta výletů. Já jsem byla asi 3x během pandemie se na to podívat. Je to neuvěřitelné, protože málo kdo vlastně využije ten čas takovýmhle způsobem. Řekni mi přeci jenom, ty máš rodinu v Česku. Nebylo to taky tak, že se ti stýskalo, že jsi chtěla vyrazit do toho Česka?
Tak určitě to stýskání tam probíhá, ale bohužel, když jsou zavřené hranice a neměli byste možnost se vrátit zpátky do země, kde žijete, nebo se dostat do země, kde, odkud pocházíte, tak tu možnost nemáte, tak prostě musíte sedět a čekat a ten čas vyplnit tím, že bude člověk cestovat vlastně v okolí nebo po zemi, kde je momentálně zavřený a kde ty možnosti jsou. A ještě mi řekni, jak to vlastně s Kanadou, co se týče koronaviru, bylo? Měli jste třeba hodně úmrtí nebo hodně případů? Jak dlouho jste třeba čekali na očkování a jak se Kanada staví k očkování? Tak Kanada, mi to připadá, že byla víceméně třeba tak 3-4 týdny pozadu za Evropou, že všechno to tam probíhalo později, že když se zavřela Evropa, Kanada vlastně pokračovala tím, že byla otevřená, zavřela se tak 3-4 týdny potom, ale pak ty případy vlastně začaly hrozně rychle stoupat a začal ten totální lockdown, že se nemohlo vycházet z domu, všechno zavřeno, pak se to postupně začalo otevírat, tam to probíhá provincie od provincie, záleží na tom, kolik případů kde je a vlastně člověk pořád musí koukat na ty vyhlášky a na ty pravidla, protože se to mění ze dne na den. Co to očkování získalo z lehce? Očkování tam byl problém, to tam jako tady asi záleží na věkové hranici člověka, aby se mohl zaregistrovat, ale ty vakcíny tam ze začátku vůbec nebyly, takže Kanada čekala ještě asi měsíc a půl potom, co celá Evropa už byla naočkovaná, aby to očkování vlastně proběhlo u všech lidí. A jak s první dávkou, tak s druhou dávkou a teď je to stejné i s tou třetí. No a řekni mi teda, po kolika měsících jsi se dostala mimo Kanadu, kamkoliv do světa, kam byla první cesta? Tak moje, já jsem vlastně cestovala i během, když ten lockdown, ten stav toho nouzového omezení, nebo jak se tomu říká, nouzový stav skončil v Kanadě, pořád teda nedoporučovali cestování a vláda hlásila, aby se nikam nejezdilo, ale já vzhledem k tomu, že tady mám rodinu a starší rodiče, tak jsem přijela do Čech na Vánoce, kde v Čechách zrovna pobíhal taky lockdown, takže to bylo několik opatření a testů a různých karantén, aby člověk vůbec tu rodinu viděl. Takže to bylo ty Vánoce první rok a pak přišel další lockdown a pak se začalo normálně cestovat až v létě. A kam jsi jela? Zase do Čech, do Evropy, do Itálie a tady po Evropě. No to znamená, když si to shrneme, které země si stihla navštívit během tedy pandemie, která, já bych ji označila tak, že trvá tedy do teďka, jo? Že pořád to není úplně jednoduchý, nemůžeme se vypravit kam chceme bez nějakých omezení. Tak já jsem navštívila Francii, Anglii několikrát, pak jsem byla na Mauriciu, v Indickém oceánu, do Čech jsem přijela asi třikrát a hodně jsem cestovala po Kanadě a tu Itálii. Řekni mi, ten Mauricius přece jenom, to už je taková exotika i pro nás, když pominu Kanadu. Co jste tam jela? Tak na Mauriciu jsme byli na Táče de Verliby a to je jedno místo, kde je možnost vlastně vidět ve volné přírodě a dostat se s nimi do vody. A už jsme tam byli po druhé, takže jsme čekali, až se ostrov otevře. Ten byl zavřený vlastně celý rok díky pandemii a otevřeli ho až letos v září pro turisty a jakmile se otevřel, tak my jsme tam ten týden na to vlastně přiletěli. A viděli jste velryby? Viděli jsme a měli jsme možnost 10 dní strávit s nima pod vodou. Řekni mi, jaký byl ten život tam? Vnímali jste to, že vůbec nějaká pandemie je? Měli jste roušky, museli jste mít nebo? Tak vzhledem k tomu, že ostrov byl velice dlouhou dobu zavřený, tak těch případů tam nebylo tolik, ale ty opatření dostat se na ostrov samozřejmě velmi přísné, včetně dvojitého očkování, PCR testu a testování hnedka na letišti v době příletu a vlastně za 3 dny po příletu další test. Takže to tam je docela jako přísně střežený, aby tam člověk tu korunu nepřines. Jinak, ale co se života na ostrově týče, život plyne úplně normálně a žádný růžky a žádný tyhle omezení jsem tam nepozorovala. Ještě mě přeci jenom zajímá v rámci tady tohohle cestování, co by si třeba doporučila těm lidem, kteří se bojí, kteří opravdu jako si říkají, ne, radši zůstanu doma, protože Bůh ví, kde já co chytnu za moribundus. Už to trvá prostě dlouho a je spousta lidí, kteří třeba se skutečně bojí vycestovat za hranici svého města. Já to určitě chápu, ale můj názor je, že to vlastně pokud to má člověk chytit, tak je možnost to chytit v obchoďáku, kde jsou daleko větší desítky lidí než třeba na tom letišti. Já si myslím, že dneska ty pravidla, která musíte podstoupit a všechny ty testování a různé zkoušky, než projdete tím letištěm a dostanete se do toho letadla, jsou docela přísný. Takže to mi připadá docela bezpečný, ale hlavně
třeba mít zdravotní pojištění, kdyby se člověku stalo, že by to na něj přišlo někde v zemi, kde vlastně to zdravotnictví je finančně náročnější, hlavně pro Čechy, tak určitě je to dobrý mít a hlavně koukat na různá pravidla, co se mění každý den pro vstupu do různých zemí. Včetně testů a včetně nařízení, protože, jak jsem řekla, může se to změnit během 2 hodin a vyrazíte někam a pak se vám stane, že po 17 hodinách letu vás do té země nepustí, protože nemáte patřičná potvrzení nebo dokumentaci, která je potřeba pro vstupu do země. Stalo se tím něco takového? Mně osobně ne, ale několikrát jsem na letišti byla svědkem toho, že někoho nepustili do letadla, protože ty papíry, třeba měl test 2 hodiny starý, ne 72 hodin, ale 74, nebo to byl antigen místo PCR, každá země má jiný vyhlášky a nařízení, takže je potřeba opravdu si zjišťovat, co je potřeba. Ještě jsi zmínila, a to je teda hodně zajímavý, myslím si, že se to stává obrovským trendem, drony. Kde jsi všude třeba dronila a jaké obrázky by si třeba chtěla prezentovat? Tak dron vám určitě dá úplně jinou perspektivu místa, na kterém se pohybujete, protože vidět to zpět v tačí perspektivě je nádherná věc a speciálně na místech, která nejsou člověku moc přístupná. Já jsem dronovala na ledovci, dronovala jsem ledovcové jeskyně uvnitř a různá místa v poušti. Je to o tom, jaká vyhláška by je pro určitou zemi. V neurčitých zemích musíte mít speciální povolení, protože se tam dronovat nemůže, nebo ve městech a blízko lidí. Ale já si většinou tyhle ty vyhlášky načtu a zjistím a patřičná povolení si zařídím, abych si mohla zadronovat, takže ty drony berou opravdu všude. Ještě mě napadá otázka. V rámci pandemie cestování, zda si pocítila, že někde bylo třeba extrémně draho, protože turismus byl dlouhodobě uzavřen, anebo třeba extrémně levno? Tak ze začátku to určitě bylo, co se třeba týče letenek, tak když letecké společnosti měly nouze a snažily se propagovat nebo na začátku té pandemie, když se nejčím se vůbec nelítala a pak se začalo znova lítat, spousta lidí se bála, tak ty ceny šly teda docela dolů. Ale pak v okamžiku, když se ty hranice zase otevřely, tak to teda vyletělo, že to kolikrát normální let byl 2x tak drahý, než člověk zaplatí normálně. Jo. Takže no třeba i lítat do Evropy, že dá se přiletět z Toronta do Prahy třeba za 800-900 dolarů a najednou ty letenky stály 1700. A další věc, na kterou je třeba potřeba si dávat pozor, jsou ceny těch PCR testů, ne jako v České republice, v jiných zemích to nemáte placené vládou nebo nemáte jeden měsíčně v ceně vlastně pojištění a je potřeba si to hradit z vlastních nákladů a to jsou ty částky pak docela velké, třeba 170-200 dolarů za jeden test. Můžete si ti pak cesta do Česka poměrně prodražit? No, cestování během pandemie je rozhodně dražší, časově náročnější a velice dražší o tyhle ty další náklady. Zmínila jsi také, že jsi se účastnila Ironmana a to v Arizoně. Jak je to vlastně v rámci těch sportovních akcí a ještě na území Ameriky, tak jestli to taky nebylo nějaký zpřísněný pravidla? Tak tyhle závody určitě zpřísnění byly, protože to nebyl můj první závod, tak vím, jak to probíhalo v minulosti, ale teďka spousta těch závodů byla zrušená a tyhle ten v Arizoně byl jeden z prvních Ironmanů, který se zase začal konat po pandemii. A jak jsem řekla, taky tam je potřeba testy, potřeba dvojité očkování, nosit roušky veškeré v areálu závodu, ne teda během závodu, ale při registraci a při různých těch závěrečných oceňování, takže asi tak. No a ještě bych určitě ráda zmínila, ty jsi milovníkem přírody, ochránce přírody, jsi vlastně členkou organizace Sea Shepherd a vám se povedl nedávno obrovský počin, co se týče velryb v Torontě. Chceš nám o tom říct? No tak jedna z našich hlavních aktivit je, že my se snažíme prostě dá do podvědomí lidí, že život zvířat prostě v zavřených v akváriích nebo i v zoologických nebo prostě držet ty zvířata v zajetí není vůbec dobrá věc. V Torontě je poslední orka, která je jediná kanadská orka, která žije vlastně v akváriu v malinkatém bazénku, že tam 42 let, plave tam do kolečka, je to pro ní docela utrpení a my jsme díky videům z dronu a videu vlastně tohoto zvířete to dali do podvědomí lidí a teď se rozjela velikánská kampaň, která se snaží zachránit a nějakým způsobem ji vlastně posunout z tohoto prostředí, kde žije, do volné přírody, teda víceméně do vybudované vlastně
záchranné stanice v moři, kde bude moct aspoň se pohybovat trošku v přírodnějších podmínkách a s ostatními perlibami. Tak a už úplně na závěr, blíží se nám konec roku 2021, ty jsi zmínila v rychlé zpovědi, že v roce 2022 by si chtěla Afriku a ještě něco, tak jakou máš naplánovanou další cestu? No tak co se pandemie týče, která nám ještě neskončila, tak já si můžu plánovat, co chci, ale nikdy nevím, jakým způsobem se tohleto všechno změní, protože země se otevírají, zavírají podle počtu případů, ale pokud to bude postupovat dobře, tak rozhodně bych se chtěla vrátit zpátky na Island. V létě jedeme natáčet druhého největšího žraloka na světě, žraloka obrovského do Skotska. To už máme všechno připravené, tak doufám, že se stane, protože jsme to museli odložit z minulého roku a pak bych se vrátila ráda do Afriky a do Mexika. A co budeš dělat v Mexiku? V Mexiku je další verliba, kterou bych ráda natáčela, takže je to všechny ty moje cesty se vlastně točí okolo těch zvířat, kde je co možný vidět.